Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze Shakes and Cricket. Trochu díl nevycházela. Měly by být hodně videí z Uberstrike, možná i z Ghost.com. A je tady se mnou Pepsi.cz. Jo, a já včera vypadl Titanety v podzemí. A včera obchodě mi pak Titan. Prostě jenom mi zbylo asi 7 dní. Teď jsem se proklikal asi nějaká třetí, druhá houba mi padla tohle. Prostě jsem si to koupil. No a zrovna teď, to jsem zrovna nehrával, jsem dali do podzemka. No, Dimovi. 4 jsem mám 60. Může i rakičky a jenom. Mám jenom 2 dny, jsem to dovolil. Ještě budu víc. No a jdem na další postavu, to je Meteor, to už jsem taky level 51, na 400, důvod, málo. Podívám se zbrojeny. Nevím, co tady, určitě. Náchodě. Dalšího dílu. Musíš to zdravit. Koupil jsme se ryk. Jsem se vylepšil, zkusím dát nějaké to podzemky. Teď to bylo asi první. Jak jsem se dala? Musíme vidět to. Třeba nevím, kolik jsem to bylo asi neskoušel. Možná dost. No, ani podpůlku to bylo, ani jsme to nebudu. Jdem proti dát Emperor, kterou jsme hráli, se bylo. Když si dáme na stůl. Přesouváme se na další účet. Ale to je Empire. Takže lidi, vítám vás Pepsi.cz Empire.cz. Empire nám vyhrál Uber a hry. Cíchový válka napsaný dílem, necháme jí tady. Ten už to prý ztratil. Budík. Co točíme to, bude to vypadá dlouho. Jsme vyhráli, málo, jsme vyhráli. Jo, a já tam Dumbovi bude cifrný podzemí. To taky natočím a dám to do YouTube. A nevím, jestli tam budu mluvit. No tak to bylo tady. Já se rozdvojíme. Tady. Nechci, ale nechci. Musíme se trochu vylepšit. Já 3 rány to nedám. A 6. To nebude tam dám. Přesouváme se na další účet.
to jest asi kosmos. Teď se to uděláte, potočíme to na sebe. Hele, další cechovní podzem. Strašně. Takže budu nahrávat z 2 cechovních podzemů. Jsem na 2 díly. Tady jsem už level 80. Tak si pokrok. Ali prosím. Hned 2 naštěstí. Co to tady máme? Aha, já teď už nikoho za to mám. No, dobře. Takže já chci jenom říct, že když to Empire natáčí, tak já za chvíli taky začnu natáčet, tak jenom aby vás to nerušilo. Z čeho? Uber Strike. Já taky. A možná budu i natáčet ze Slendermana. Vystoupím. Shit. Yeah. Takže já tady střínu a možná už budu za chvilku slyšet, to je velký menší. Takže jsem zpět. Už tu asi neslyšet. Co tak přesouváme se na další chat. Já tam zase omlouvám, že jsem neměl na sobě je to cechovní válka. Tady ten účet býval dřív můj, ten troll 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ale prodal jsem ho za 100 kámošovi. Já dobře jsem se to taky zamalil. Jo, ale on to vyexpil na 35. Rád, že mám hůfů na sílu, že jo? Při toce. Volej. Dělej, já nechci. Trochu si budu počkat ještě ten zbrojírny. Možná padne epic někde, včera v chudě, ale i když možná ne. Oho, mi padne. Ale už nehovu. Je to všechno, že se na epic. Jo, počkat, vyexplicit. Počkej, třeba do... Tady. I tady nebyl žádný hel. Co je pod... Taky nemám úkoly. Vydrž. Nevím, jestli se to dokovat. A já jsem dělal za čarodějnice ještě, když se nechci. Hele. Já už to jednou udělám. S tím čaruju. Až budu mít důvody. Obě dvě si ho čaruju. Což dneska zbraně. To tady myslím bylo, ne? Tak, podíváme se do podzimka. Dáme si zeleného Rexe. Možná už ho dáme, třeba se nám nepoštěstí. Dáme si arenu proti Olajs, kterou jsme prohráli. Bylo mu úplně totálně epický málo. Tak dáme si hospodu.